Vítejte na ostří nože u rozhovoru bez cenzury. Tentokrát s Janou Maláčovou. Dobrý večer, paní ministryně. Dobrý večer a děkuji za pozvání, pane soudruhu. Rádo se stalo. Ministryní práce a sociálních věcí. Stále ještě ministryní práce a sociálních věcí. Ale vy jste čelná představitelka ČSSD, ale já bych začal něčím jiným. Co říkáte té situaci teď? Mě by zajímal váš názor. Teď, která je politická. Do voleb to vypadalo, jako kdyby včera bylo pozdě. Jo? Kdyby státní rozpočet se zhroutil nejpozději příští týden, odstranění Andreje Babiše bylo žádoucí v řádu hodin a podobně. A teď mi přijde, že 3 týdny po volbách se nic moc jako neděje. Je to klid před bouří? Máme věřit tomu, že nastupující vládní koalice opravdu je na všem domluvená, že jde všechno jako po drátkách, že je to jako v pohodě? Já si myslím úplně upřímně, že oni se bojí zodpovědnosti, ta pětikoalice, že se toho všeho lekli. Já vám říkám úplně upřímně, že se nemůžu dočkat toho 8. listopadu, kdy to předáme, já konkrétně kdy předám Ministerstvo práce a sociálních věcí. Stále ještě nevím komu, netuším, kdo po mně přijde, komu mám postupně předávat agendu. Udivuje mě to, protože strašně na to tlačili. Dneska jedinou věc, kterou udělali v Senátu, tak si zvýšili všichni ústavní činitelé platy. Uznejte, že to je jako divný, to teda u těch platů, jo. Vy jste prosadili v tom předchozím parlamentu zmrazení platů politiků. Teď jako řeknu, že 96 300 tuším je plat poslance, základ. Základ poslance. To jste jako prosadili, ale tak nějak se tušilo, že Senát to shodí, jo. To jsem tak nějak tušilo. A že to je předvolební jako trik nebo tak, to se jako tušilo. Senát to opravdu shodil. Mě akorát překvapilo, že žádný senátor za ANO nehlasoval pro to zmražení. Že to byl opravdu jenom trik, to vypadá. No, mi to strašně štve, řeknu úplně na rovinu, protože jako když jsem prosadila zvýšení důchodů, tak pokaždé pravice řvala, ODS, TOPka, Piráti vždycky křičeli a teď najednou oni si zvýší platy od 1. ledna o 6 tisíc a to má být v pořádku. Já si myslím, že politici by měli... rozpočet to moc význam není, ale je to jenom takový signál. Je to symbol, no. Je to symbol. Politika je o symbolech. A teď já nevím, jo. Já samozřejmě z výsledku těch voleb jsem jako otevřeně říkal, že jsem měl jako radost, ale teď ty týdny po těch volbách začínám být trochu nervózní. Možná předčasně, já jsem známý tím, že jsem jako netrpělivý, jo. Možná předčasně. Slyšíme, že je to rekordní doba, že příští týden už by měla být hotová koaliční smlouva, že už je všechno jako domluvený a tak, ale přeci jen, jo. Těch otazníků je celá řada. Jestli tam budou Piráti, jestli je opravdu všechno tak zalité sluncem. Teď víme, že ve vašem rezortu se počítal, jak jste jim říkala, děvčata, Markéta Pekarová Adamová a Olga Richtrová. Ani jedna z nich ministryni dělat jako nebude. A to váš rozpočet je skoro 1 000 000 000 korun, nebo 900 miliard korun za rok. Tak a máte jako tušení, co se tam jako děje? Je to trochu míň, ale to je jedno, protože se lekli té zodpovědnosti. Já to zopakuju ještě jednou. Protože se rozhodli pro pozice, kde máte mnohem méně práce za stejné peníze. A myslím, že to lidi štve podle toho, jako co... Ty dvě dámy, myslíte, ano, paní Richtrová a Pekarová. No. Protože prostě to jejich voliče velmi zklamalo. Pokud celou dobu kritizuji, a když si to pamatujete, na mě nenechali ani nič suchou a říkali, jak to budou dělat všechno lépe, a pak, když tu šanci dostanou, tak od toho utečou a jdou si na pohodlné sněmovní pozice. Olga Richtrová říkala, že jí to totiž nikdo ani nenabízel, to ministerstvo, že se to Pirátům vůbec jako nenabízelo. Jo? Takže co se tam děje, to já nevím. Já nechci se s váma bavit o jiných ministerstech, ale myslel jsem si, že máte nějaký jako povědomí. ODS říká, že to nabídnuté dostali, tak já si nechci jako vybírat mezi ODS a Piráty. Nevím, komu mám věřit. Dobře, a co u vás? Víte, co mě jako zaráží? Že vy jste se sešli až jako skoro 3 týdny po volbách probrat tu jako situaci, tu svoji jako prohru. Pro boha, proč až 3 týdny po volbách? Protože to tak rozhodlo grémium strany. My jsme v minulosti udělali tu zkušenost, že to nemá být ne další den. Je otázka, jestli to nemohlo být trochu dříve. Důležité, že jsme se sešli. No. Důležité za mě je, že bude sjezd ještě letos. Protože bychom měli co nejrychleji zvolit nové vedení a začít řešit problémy lidí, skonsolidovat se a nezabývat se sami sebou. Takže za mě to pondělní předsednictvo dopadlo úspěšně. A jak je chcete řešit, a když nejste v parlamentu? Co to je jako za řeči? Říkáte, že chcete řešit problémy lidí. My jsme v parlamentu, pane Soukupe. A jak?
My máme senátory tři. Tři senátory, no tak to asi moc nezmůžou, ne? To... Máme tři senátory. Teď se musíte právě zaobírat sami sebou, ne? Abyste dokázali oslovit jako lidi po tom, co jste se jako rozbombardovali doslova, jo? Máme tři senátory, takže v parlamentu jsme, máme hejtmana, i kraje mají zákonodárnou iniciativu a politika, bude to těžké, ale se dá dělat i v jiném veřejném prostoru, než pouze ve sněmovně. Jako my chceme být tím hlavním hlasem, který bude bránit tím obrovským škrtům, které přijdou. Protože jestliže pan Skopeček a pan Stanjura říkají, že chtějí ještě do ledna poškrtat 125 miliard, tak to znamená, že budou brát důchodcům, že budou brát státním zaměstnancům, že budou brát rodinám s dětmi, sociálním službám to a to bude obrovský průšvih. To jo, ale já se ptám jednoho po druhým, co s tím státním rozpočtem bude. A ono to navazuje na to první téma, že mi přijdou všichni úplně zrelaxovaní. Ty koaliční poslanci, teda ty nový koalice, ne ty vaší koalice, jsou takový jako zrelaxovaní. Říkají, že po 8. listopadu se udělá ta sněmovna, bude ta ustavující schůze, do Vánoc možná bude vláda, budeme v rozpočtovém provizoriu, což jsem se dozvěděl minulý týden, teď už to přijímají všichni, že bude rozpočtový provizorium a začne se to řešit. O nějakých velkých škrtech upřímně jsem moc neslyšel. Slyšel jsem mediální výkřiky, že se uspoří 100 miliard, ale když se ptám, jak se to má udělat, tak jako říkají, že se neinvestiční dotace nějak škrtnou, ale to 100 miliard jako není, že jo? To takhle jako není. Takže to si myslím, že nás ještě jako čeká, ta 120 miliard to jako nebude. 125, oni to říkají, ale uvidíme, jestli to splní. V každém případě to dopadne na lidi. A my chceme, aby to nedopadlo na lidi, protože to je nespravedlivé. Nesmí se ubližovat důchodcům, nesmí se ubližovat pracujícím rodinám s dětmi, ne sociálním službám. To jo. A teď jako to ubližování těm důchodcům, než se dostaneme k vám do vaší partaje, tak sledujete tu situaci okolo elektřiny? Mm-hmm. No, protože víte, to mně přijde úplně jako nelogický. Přiznám se, že vím, jak je to zařízený a klepám si na čelo. Jo. Tak, měli jsme tady obrovské množství lidí, kteří měli uzavřené smlouvy s Bohemia Energy a dalšími těmi obchodníky s energiemi. Ty nezbankrotovali zatím, pokud vím, žádný z nich nezbankrotoval, ale ukončili ty smlouvy. Přestali dodávat tu elektřinu. A milion lidí se ocitlo na trhu a nutně potřebují tu elektřinu. V zákoně jste vymysleli ty dodavatele poslední instance, který je musí převzít a do 6 měsíců si ty lidi musí najít novýho dodavatele. Ale nikde není napsáno za kolik. Takže teď ty lidi mají pětinásobný zálohy. Není výjimkou, že platili 1500 korun zálohu. A teď jim přijde účet jako na 10 tisíc. Ne, na 13, na 15. To je jako... ty ceny jsou několikanásobné. A to vás jako nenapadlo? Že by se to mělo nějak jako limitovat, nebo? Já se to nezodpovídám, nebyla jsem ani poslankyně, ani nejsem ministryně průmyslu a obchodu. A jestli ode mě chcete názor, tak my to velmi intenzivně řešíme v těchto dnech s MPO. Jsem ráda, že se MPO, pan ministr Havlíček i ten energetický regulační úřad rozhýbali. A za mě selhala ochrana spotřebitele. No. Pan ministr Havlíček prostě lidi neochránil. No. V podstatě ta situace je špatně vyřešená. A přesně, jak se to pojmenoval. My bychom potřebovali nové pravomoci, abychom mohli zastropovat ceny energií. To je jedna věc. A druhá věc, že Havlíček chce pomáhat těm dodavatelům poslední instance nějakýma státníma zárukama, aby prej měli víc peněz a netlačili tolik navýšit těch záloh. Mně to přijde úplně na hlavu postavené. To je podle mě úplně špatně. My máme spíš pomoct těm lidem, protože když má někdo důchod 13 tisíc a dostane zálohy, nové vyúčtování, nové zálohy na 15 tisíc, tak jako jak to mají ti lidi dělat? Jako dokážete si představit, že vlastně základní platby, které máte ze dne na den zaplatit, vám převyšují vaše příjmy? No, to je neřešitelná situace, protože tam několik nešťastných náhod za sebou. Já vám řeknu, jak bych to řešila já. Bych to vyřešila já. Já být ministryně financí nebo ministr průmyslu a obchodu, tak bych těm lidem, kteří jsou tímhle postižení, protože pan Havlíček nebo paní Schillerová udělali chybu, tak bych jim buď dala dotace na tu situaci, která nově vznikla, anebo bezúročné půjčky. No, půjčky, a ty lidi si teď půjčujou stejně, jo? Bezúročné, no ale jako proč se ta cena nezastropovala? Upřímně, vy jste to jako nevěděli, kam se to řítí, ta energetická situace. Takhle, všichni ukazují na firmu Bohemia Energy a ty další dodavatele, který jako to ukončili, ale přeci odborníci to věděli, že dlouhodobě je to neudržitelné. To nebylo tak složité vidět. Byly zastropovány ceny, garantované ceny, a ta situace na tom, na
tom trhu s energií se vymkla kontrole a dramaticky stoupala a všichni, kteří obchodovali z měsíce na měsíc, což ten energetický regulační úřad jako věděl, se dostali do neřešitelné situace. Zaspali. To znamená to Bohemia Energy a podobně. Zaspali, ale upřímně, jim to v podstatě dávat za vinu v tuhle chvíli je trochu jako hrozně jednoduché, protože ono opravdu ty ceny energií strašně vyletěly a dříve nebo později se to muselo stát. To přeci museli ty státní autority vědět. Ať už energetický regulační úřad, tak my se to průmyslí. Můžu ještě o kroky no, nám. No. Zastropovat ceny, ano. Já jsem to říkala před minulý týden na vládě. Problém je v tom, že sněmovna bude až, to je změna zákona, a sněmovna bude až po 8. listopadu, ale ty lidi potřebují pomoc teď, no, v řádu dnů. Takže systémové řešení zastropovat ceny a vůbec napravit spoustu chyb, no, v tom zákoně. To se musí ministerstvo průmyslu a obchodu okamžitě zpamatovat a jakmile bude sněmovna, tak začít konat. Ale pokud ti lidé musí zaplatit ty zálohy v řádu dnů, tak potřebujeme pomoc v řádu dnů a ne až po 8. listopadu, jasně, změna zákona. A to jsou podle mě buď dotace, a nebo bezúročná půjčka. Jinak je odstřihnou. A co budou dělat v téhle zimě? No nic, no, oni teď říkají, prosím vás, tak máte tady alternativního nebo toho dodavatele té poslední instance, no tak to od něj vemte, anebo si rychle najděte někoho jiného. Já jsem tady slyšel rady, že mají lidi vyjednávat s ČEZem. Prosím vás, jak se vyjednává s ČEZem? Jako paní, která nesmysl. Vychovává samoživitelka, půjde vyjednávat s ČEZem, co jsou přeci blbosti, to musí zařídit stát. Já teď taky neumím vyjednávat s ČEZem. Oni mě pošlou složenku, smlouvu, já ji podepíšu a pošlu jim to zpátky. Já nevím, jak se vyjednává s ČEZem. Teď potřebujeme v řádu dnů dotace nebo bezúročné půjčky na ty stovky tisíc doma. A udělá to vláda? Já pevně doufám, že ano. Já jsem teď volala panu ministrovi Havlíčkovi, říkala jsem, tohle je nejlepší cesta. Okamžitě se toho ujměte. No. Máte pod sebou Českomoravskou rozvojovou a záruční banku. No. To se dá zprocesovat skutečně velmi rychle. A v momentě, kdy bude sněmovna, tak otevřít zákon, šup s ním do sněmovny a zastupovat ceny. No, protože pokud se to nestane, tak ty lidi si stejně musí někde půjčit. A samozřejmě, že to dopadne na ty, kteří už finanční problémy mají nejvíce. Oni půjdou, ten, kdo nemá žádnou půjčku, tak přijde do své banky a ona mu nějaký kontokorentní úvěr 20-30 tisíc korun dají. Ale ten, kdo už má finanční potíže, tak půjde k nějakému lichváři nebo si někde půjčí se nesmyslný úrok a jenom tyhle problémy jako prohloubíme. Že? To... Mě chodí teď denně do Messengeru, jako dopisem, SMS-kama, prostě stovky kopií těch nových vyúčtování a ty lidé jsou z toho na mrtvici. Představte si, že vám přijde pětinásobná částka a vy to máte zaplatit v řádu dnů, nebo vás odstřihnou. Takže teď se musí okamžitě jednat. No právě, ale vy jste pořád ministryní práce a sociální věcí, že? Takže jste pořád ministryní, i když poslankyní nejste, vaše strana neprošla do parlamentu, ale jste pořád ministryní. Mm-hmm. A já vám říkám, že sociální politika to řešit nemůže, když je to problém energií. No. A pro mě jsou cesty dvě. Buď dotace, nebo bezúročné půjčky. Protože já mám ten samý problém, co mají všichni. Já bych to dokázala vyřešit pouze za předpokladu, že se změní zákon, ale sněmovna zasedá 8. listopadu. No. Furt se točíme v kruhu. Ale dotace, nebo ty bezúročné půjčky doudělat vládním rozhodnutím klidně zítra. No, právě musí to udělat vláda, protože prezident republiky je v nemocnici. To teď tohle téma nechme stranou, to bychom tady byli nadlouho, je v nemocnici. Parlament není, je pouze senát, jedna komora parlamentu funguje, druhá komora nefunguje. Přijde vám to jako šťastný, že teď máme teda, jsme bez poslanecké sněmovny, máme pouze senát a prezident republiky je hospitalizován a vláda jako funguje, ale upřímně asi jako nebude zrovna odvážná. Když vemu ministerstvo zdravotnictví, no tak pan ministr už má skoro zbaleno do Finska, vás se nechci dotknout, ale vy už máte taky skoro zbaleno. My nemáme politický mandát, ano. No. Jako u nás voliči rozhodli, že je nemáme zastupovat, takže no, to velmi složitá situace. No jo, a co s tím chcete dělat, protože teď je průšvih s energiemi, opravdu průšvih, který je jako citelný a průšvih s covidem. To budete muset ještě řešit, protože 8. listopadu... Ještě automobilový průmysl. Automobilový průmysl. 8. listopadu se sejde poslanecká sněmovna. Pak podá vláda demisi. No, je otázka, co bude s panem prezidentem a tak. To nechme stranou. Podá vláda demisi. Ona, než bude jmenována vláda nová, ono to nějakou dobu jako trvat bude. A do té doby to jako nepočká. Ani covid, ani energie. Tak teď covid. Co s tím? 6200 nakažených za včerejšek. Počet hospitalizovaných stoupá. Upřímně, mně přijde hrozně vtipný pan profesor Dušek. Pan profesor Dušek výborně vysvětlí to, co se stalo vždycky. Já vám hned řeknu, co bych si dělala. To, co se stalo. Akorát vůbec nedokáže odhadnout, co se stane. Jo.
Tak asi to všichni vidíme v přímém přenosu už rok a půl, co se děje na ministerstvu zdravotnictví. Myslím si, že ministerstvo průmyslu a obchodu se staví k energiím tak jako ministerstvo zdravotnictví ke covidu. A nemyslím to jízlivě. Je to prostě bláznec. Já k energiím jsem svoje řekla, bez úročné půjčky nebo dotace, možná by byly lepší ty dotace pro stovky tisíc českých domácností, aby ty lidé neumrzli, aby si mohli ohřát jídlo a já nevím co všechno. A co se týká covidu, tak když to byl přece pan Fiala, kdo měl na billboardech, že zabrání dalšímu lockdownu. No akorát, já vím, akorát oni říkají, že s tím teď nechtějí mít společného. Že za to odpovídáte vy, vaše vláda, váš ministr zdravotnictví, vy jste součástí vlády, tak si to jako spapejte. Až jim to odevzdáte, ty nový vládní koalici, tak to budou jako řešit. Teďkon to jako řešit nechtějí, ale to má jako svoji logiku, že jo? Protože ono to zcela evidentně dobře nedopadne. Ta situace se jako zhoršuje a zhoršovat jako bude. A Andrej Babiš by při svý jako racionalitě určitě říkal, no vidíte, měli tady svoje odborníky a zvrtali to stejně jako my. No. Očkujte se, jiná cesta není. Tohle je, já s tím souhlasím, tohle je pandemie neočkovaných a Bůh ví, co se v těch příštích týdnech a měsících stane. A pokud nebudeme očkovat tak jako v Portugalsku, tak se té situace nezbavíme. No to říkal váš předseda, teda odešlej předseda Hamáček. Říkal, že by uvažoval o tom, že na pracoviště bude jako přístup pouze očkovaným. Jo? Dneska se o tom jako jednala tripartita, vyjádřila se tomu negativně. On by to svoje rácio jako mělo. Potíže akorát v tom, že v dnešní situaci je to úplně nerealistický. Úplně nerealistický. Ona se z toho stala taková kulturní válka vakcinačů a antivakcinačů. Nebo tak je to úplně jako nerealistický. Je to blázinec, je to chaos a já tu perspektivu toho očkovaného, který byl zodpovědný a dělal to kvůli sobě, ale i kvůli svému okolí, vnímám a teď přijde do práce a tam je ten neočkovaný, který se ještě odmítá testovat. Je to velmi složité, ale abych to ještě znepřehlednila, tak za současných prostě platných zákonů to nejde. Takže i kdybychom k tomu přistoupili, a myslím si, že to je nereálné, on je to nereálný politicky věcně, že jo, to je blbost. Tak stejně potřebujeme změnu zákona a zase potřebujeme tu sněmovnu. A když říkáte očkování, vidíte ty návaly před těma očkovacíma místama teď? A to je přeci daný tím, že jste zavedli povinnost prokazování se i v restauracích, předtím už to bylo i v divadlech a na cestování a tak. A zrušili jste ty testy zdarma. To se přeci jako vědělo, že ty lidi na to zareagují tak, že začnou navštěvovat nebo budou chtít tu vakcínu. Proč se to neudělali před volbami? To je zase asi dotaz na pana ministra zdravotnictví. Já věřte tomu, že já jsem měla za úkol jako ministryně práce sociálních věcí pohlídat, aby ty ekonomické důsledky pandemie nebyly devastující. No. A myslím si, že jsem obstála. Ten antivirus jako fungoval u vás dobře, úřady práce opravdu. Všechny ostatní věci. To nebyl jenom antivirus, to byla mimořádná okamžitá pomoc pro lidi, co přišli o práci. Bylo to krizové ošetřovné po celou dobu pandemie. Byly to věci, kdy jsme zajistili fungování jak úřadů práce, tak okresních správ sociálního zabezpečení. I když jsme měli prostě málo zaměstnanců, i když jsme měli zaměstnance na ošetřovném. To znamená, že jsme všechno zajistili a zafungovali. Pevně doufám, že se nám to podaří i dál, protože teď je to vážně blázenec a každý mimochodem, se vyhýbá práce, mimochodem ty úřady práce se jako potýkají s takovým zajímavým jako šíleným fenoménem. Jo. Včera zase v Přerově někdo zmlátil úřednici z úřadu práce. Prostě protože mu dala informaci, která se mu nelíbila, taky jako zmátili. Před několika měsíci zastřelili pracovníci úřadu práce tady na Praze 2, prostě proto, že dala informaci, která se tomu vrahovi nelíbila. A množí se to čím dál tím, že vy jste říkali, že to nějak budete jako řešit, tu bezpečnostní situaci těch pracovníků na úřadu práce po té vraždě tady na Praze 2. Stalo se s tím něco? Ano, my jsme posílili kamerový hlídací systém, navýšili jsme počet přepážek, máme zdokonalý ten systém těch kroflíků. Když se někdo z našich zaměstnanců cítí ohrožen, tak si přivolá pomoc bez toho, aby to ten agresor nebo útočník zmerčil. Já jsem sama jezdila těch posledních týdnech a měsících po úřadech práce a snažila jsem se zvednout tu morálku, protože ta nálada tam byla hrozná. Víte, že naše zaměstnanci nejsou kdo ví jak dobře placení. Klienti jsou čím dál agresivnější z různých důvodů. Chodí se v podstatě vyřvat. Na úřad práce chodí lidi, kteří mají potíže, že jo? Chodí se vyřvat, ale i na okresní správu. Je to velmi složité. Často nám naše zaměstnanci odcházejí domů s pláčem, dávají výpověď, protože říkají, že to nemají zapotřebí.
ještě ta pětikoalice před volbama říkala, všechny vás stejně propustíme, protože nic neděláte, jste přeplacení. To neříkali. To říkala ne, paní Pekarová Adamová. Ne, to ona říkala jinak. Snažila jsem se to udržet, povzbudit, přesvědčila jsem spoustu kolegů, kolegyně, aby neodcházeli. Dělám to dál, ale té práce čím dál tím víc. Já myslím, že bychom nějak měli jako vybřednout nebo vybabrat se z té jako hysterie, paniky a dělat to jedno po druhém. Já bych teď stabilizovala ty energie, pomohla těm lidem, protože jestli se nám nahrnou stovky tisíc lidí na úřady práce a budou se tam chovat jako ta paní včera v Přerově. No jo, ale tak na druhou stranu ta frustrace zhroutí. Mezi lidmi jako bude stoupat. Dobře, a teď jako k sociální demokracii. Rozumíte, rozumíte tomu. Jo? Rozumím, ta situace se musí rozplétat. Vždycky, když máte jakoby přehršel problémů a máte pocit, že ta situace je bezvýchodná, tak se člověk musí nadechnout a říct si jedno po druhém. Energie, automotiv, a pak se pojďme podívat. COVID. No, jasně, jo? Ale já jsem se spíš ptal na ochranu těch pracovníků úřadu práce, protože řešit ty příčiny frustrace obyvatelstva, to je dobrý, akorát to je na dlouhou trať, tak jestli tam jste jim zlepšili nějak bezpečnostní podmínky, všechno, jestli tam říkala, mají ochranku nějakou. Nebo, všechno, co jsem říkala, tak se udělalo. A teď je důležité, aby se ty stovky tisíc lidí, kvůli špatné regulaci v oblasti energií, kvůli selhání ministerstva průmyslu a obchodu, tak aby se nenahrnuli na úřady práce. Jinak se celý systém zhroutí. A teď pojďme ještě, čas nám hrozně běží k situaci sociální demokracie. Vy jste oznámila, že budete kandidovat na předsedkyni, což je jako dobrý, protože to jste byla první. Já jsem teda ten mrtvolný klid po volbách už těžko snášel, nejen ve vaší straně, ale i u tom jednání o té nové vládě. Jo. A tak konečně to jako padlo. Jan Hamáček rezignoval. Vy znáte můj názor na vašeho bývalého předsedu, není příliš pozitivní, tak ho teď mechme stranou. Vy jste se rozhodla kandidovat na předsedkyni, máte to jako zapotřebí? Ježiš, na tohle otázku mi ještě nikdo nepoložil, já jsem čekala jinou. No ne, tak jako je to taková potápějící se kocápka. Já mám si sociální demokracii strašně ráda, já jako věřím v sociální demokracii, věřím v tu myšlenku a chtěla bych, aby jsme se z té bezvýchodné situace dostali a jsem ochotná tu zodpovědnost, o které se tady teď celou dobu bavíme, tak převzít a odpracovat si to, jak jsem to dělala vždycky. Kdyby bývalo bylo to, že ty delegáti toho sjezdu, což prý bude v prosinci, 10. jsem pochopil, jako vás zvolili za předsedkyni, co byste tam jako dělala? Že byste říkala to, co mi říkáte, že budete bojovat za ty sociálně slabší a tak? To ale říkají všichni. Ne, za střední třídu hlavně. Samozřejmě i za ty slabší ve společnosti, ale sociální demokracie vždycky bojovala hlavně za střední třídu. No, jo. A jak by se to dělal? On Jan Mládek říkal na Twitteru, to jste viděla, váš bývalý ministr průmyslu a obchodu a jeden takový z těch korunních princů sociální demokracie, tak říkal, že to bývávalo. No právě, bývá. Jestli Jana Maláčová povede sociální demokracii, tak je to konečná. Jako napsal s velkým K, jo, tím naznačoval vaše jako zbližování s Kateřinou Konečnou. To by jako bylo? Víte, co bych udělala jako první věc, jako předsedkyně? Ono těch úkolů je strašně moc a seděli bychom tady ještě hodinu, které se musí změnit, aby se sociální demokracie zase dostala na výsluní a hlavně do sněmovny. Ale první věc, kterou bych udělala, tak bych řekla, pane Mládku, jestli jste sociální demokrat stále duší a jestli vám o sociální demokracii jde, tak přestaňte řvát na sociálních sítích, co nechcete, přiložte ruku k dílu. A pomáhejte sociální demokracii. Řekněte, co chcete, pracujte, ano. Přestaňte se vyřvávat jako spousta dalších, co se vám nelíbí, protože to je jako velká nemoc sociální demokracie. Já vím, ale jako přiznejte, že to... Nebo mi to řekněte do očí, já vám to vysvětlím. Ale přiznejte, že jste to jako zvrtali, jo? Že to bohorovná jistota, jo, že se do toho parlamentu dostanete. Upřímně, já jsem si jako myslel, že to přelezete nakonec těch 5%. Opravdu jsem si to myslel. Tak jsem vám to tady jako říkal. Ta bohorovná jistota, že to vaše tvrdý jádro voličů vás jako nesklame, ta byla hrozně viditelná a ten risk se jako nevyplatil. Jako na první pohled to vypadá, že to podlézání Andreji Babišovi se vám jako hrubě nelíbilo a teď budete potřebovat něco radikálního. Já jsem teda Andreji Babišovi určitě nepodlézala. Ne, ale váš předseda, jo. To se nezlobte. Pamatujete si, kolikrát tam bylo ty červený čáry, přes který se jako nepřestoupí a vždycky ani, se to... Ani žádná bohorovná jistota. Věřte, že já jsem proto, aby jsme se dostali do sněmovny,
udělala naprosté maximum. Jako ministrně, tak i v té předvolební kampani. Opravdu jsem udělala všechno, co jsem mohla. Podle mě to vaše posouvání těch červených čár se vám neplatí. Já si myslím, že jste z toho parlamentu nebo z té vlády měli odejít po zrušení té superhrubé mzdy. To si myslím. To říká spousta lidí, ale tak si pojďme říct, já souhlasím, že zrušení superhrubé mzdy, prohlasování a zadlužení státu z ODS byla obrovská chyba hnutí ANO. Snižovat daně bohatým, lidem, kteří vydělávají 100 000 a více, v době, kdy jsme bezprecedentně zadlužení, tak byl obrovský útok na fungování státu. A za normálních okolností jsme měli odejít, to je pravda. No. Ale vzpomeňme si, kdy to bylo. Bylo to těsně před Vánocema, minulý rok, v době, kdy jsme byli v nouzovém stavu. A to bylo pořád něco. Ale ne, tak mě nechte domluvit. Jediný, co by si lidi pamatovali, sociální demokraté odešli v době, kdy bylo státu nejhůř. Kdy byly přeplněné nemocnice, kdy lidi umírali kvůli covidu. To je pořád, a jediný, co by si všichni pamatovali, že sociální demokracie odešla v době nejtěžší. A my jsme to velmi pečlivě zvažovali, jestli si to máme nechat líbit. Jestli si to máme nechat líbit, nebo jestli máme odejít. Zatímco teď si budou pamatovat, že Jan Hamáček po prapodivných kauzách Vrbětice, plánování cest do Moskvy a neustálém vyhrožování červenýma čarama odchází státotvorně. To teda nevím. Jo. Ale ne, poslouchejte, jako nezlehčujte to, protože to byla těžká situace a my jsme se rozhodli v té době, že budeme zodpovědní vůči občanům. Jako, že jsme to i do určité míry odnesli, jako strana je špatně, je to nespravedlivé, ale politika prostě je nespravedlivá. Že jste položili svůj osud na oltář vlasti. A nezesměšňují to? Ne, to nezesměšňuji, jenom mi to přijde prostě vystupování na Hamáčka nelogicky, ale tak to je můj osobní názor, možná moje osobní averze, no, to je pravda. Vy jste strašně jako nespravedlivý vůči němu a... podívejte, já dneska jsem dostala taky tu otázku, jestli by jednala jinak po té zrušení superhrubé mzdy, než tenkrát před rokem. Kromě toho, že jsem o tom úplně nerozhodovala, tak si myslím, že ta zodpovědnost, že bych ji asi zopakovala, že bych byla zodpovědná. A víte, co já si myslím, že jeden z vás, ČSSD a KSČM, nakonec se opravdu vrátí. Jo. Akorát nevím, který. Protože to jádro těch sociálně velmi citlivých voličů, jako teď de facto zastupováno jako v parlamentu, není. Jo. To si přiznejme, že skutečně ty hlasy levice propadly. A teď bude na vás, buď na sociální demokratech, nebo na komunistech, který dokážou lidem dát jako funkční alternativu. Jo. Jeden z vás to bude, oba dva to nebudou. A koho si přejete? Já bych si přál sociální demokracii. Vidíte, já taky. No, paní ministryně, já vám k tomu přeju hodně štěstí. Děkuji za to, že jste přišla. Já taky děkuji.